O panenství jsem přišla tuto středu, takže ve 20 letech. Bylo to s mým přítelem a bylo to fajn. A ve 14. Holka 17, já 14. Ve 14. 14. Ve 14. Ve 14. Bylo mi 14. Po přelom 14-15 let. Tak víš co, my jsme neměli ty internety, tak jsme neměli co dělat. Svíčky, romantiárna, šlo se na to. Byla tam moc dlouhá předehra. V té době bylo asi 19. Pak tak 2 sekundy a toho a šel jsem na autobus. Vole. Šli jsme do parku a už jsem byl starý chlap. Nestálo to za to, ale v té době, kdy jsem byla obklopená staršíma lidma, tak mi to přišlo, jako když to neuděláš, tak nežiješ. Ale mě, že už to mám za sebou. 15 letech. Myslím, že bylo 15. 15. Že mi bylo 15. 15 let. 15. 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 Za týden 16. Na přelomu 15 a 16. U něj doma. Bylo to dobrý. A bylo to trapný. A bylo to dobrý. Na soustředění s rugby byla to žena. Na táboře v chatce. Bylo to ve sklepě. Jo, bylo to super. Bylo to strašný, už bych to v životě neudělala. Tak trošku v noze, vůbec si to nepamatuju. Špatný, brzo. Bylo to chyba. S nesprávným člověkem. I nám tam vlezli a mám to dokonce natočený. Natočený princes? Jo. 16. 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 Ve skoro 17, takže v 16. 17, 16. 16, 17. Bylo to dobrý? Bylo to dobrý. Já si pamatuju, jak to bylo dobrý. I holka se nestěžovala. Tak nevím, jestli i pro ní, ale pro ně to bylo úplně super. Privátu mýho kamaráda. Doma na posteli a nebylo to dobrý. Asi jsem o to mohl přijít jinak a líp. A bylo to strašně na hovno. Bolelo a z něj se vyklubal hrozný hajzl. Jo, bylo to super, jako bylo to zaprt, ale tak s tím se asi počítá, jako. Byl jsem ve vztahu s tou holčinou, vydržel nám to dlouho. V 17. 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 V rozmezí 17 a 18. 17, 18. 17, skoro 18. Bylo to dobrý. Zase tak dobrý to nebylo, ale... Byli jsme oba neskušený, takže... Bolelo to, takže to nebylo dobrý. Bylo to dobrý v pohodě, jako nic nebolelo, ale rychlý. Bylo to dobrý, no. Bylo to na hovno. V 18. 18. 18. 18. Popíš tvůj první sex, pár věta. Ježiš, ne. Ale ješkovi oči. Ježimaria. To bylo hrozný. Na hovno. Katastrofa. Tragédie. Dost na prd. Tragédie, stačí slovo. Nepříjemnost. Jedna velká tragédie. Katastrofa. Plně na hovno. Trápení. Nebo nestihím se za to dělat, stále se to každému, ale prostě nestalo. Žádný finish. Ježíš, to byl průser. Jakože fakt na hovno. Dva panicové neví, co dělají, no. Nevěděl jsem, co mám dělat, a tak jsem zkoušel nějak rukou tam zašmajdrat. Co se děje? Snažil jsem se tam něco najít, ale... Dělám to správně? Hodně jsem improvizoval a snažil jsem se to dohnat ta rukama, no. Má to takhle bejt? Viděl jsem, jak se vůbec dotýkat, jak tohle všechno jsem úplně zmatený nejvíc. Asi takhle. Docela trapas. Taky hodně zmatený, no. Bylo to na louce, leželi jsme v trávě, vedle nás grilovala nějaká rodina. A bylo. Byla mi ještě hrozná zima. Už jsem doufal, že to skončí. Pamatuju si, že potom jsem se cítil úplně největší prostě. Že už jsem dospělý a že jsem chlapák největší. Hrozně to bolelo a trvalo to 3 dny. Nikdy víc. Bolavý, ubrečený. Bylo to hezký, ale... Au. Hrozný. Bylo to nepříjemný. Nebylo to příjemný. Krvácela. Brečela jsem. Brečela. Asi mě ten kluk měl víc trochu respektovat, když jsem brečela. Velice špatný, velice hnusný, s velice špatným člověkem. Jsem to s panenství konečně ztratila, tak to byly 3 dny pokusu. Fakt to hrozně bolelo. Můj partner sexuální tehdy byl o 6 let starší. Zajímavý. Já jsem u sexu dostala menstruaci, on mě vyhnal do sprchy, ten večer se mnou rozešel a lásky konec.
Byla jsem opilá. Jelcin. Když jsem byla opilá na lyžáku. Alkohol. Party. Byl jsem docela na šlupky. Usnutí během toho sexu. Vožralej na hovno. Netrefení se asi třeba minutu. Byl jsem nervózní. Nebyl jsem schopen se někomu tomu třepali se mi ruce úplně smyslným způsobem. Bylo to strašný. Ale bylo to dobrý. Ale bylo to dobrý. A šup sem, šup tam. Bylo to strašně rychlý. 4-5 vteřin. Rychlý. Rychlá zběsilost. Nevěřila mi, že je to můj první sex. Všichni říkají, že to měli docela jako špatný, já si myslím, že to bylo docela dost dobrý. Fakt, vole. A jako bylo to lepší, než jsem čekal poprvé. Překvapivě dlouhej a dobrý. Slečna sama doma, dorazil jsem. Běhal jsem po baráku, abych našel kondom a stejně jsem ho pak nepoužil. Podle mě na poprvé dobré. Jako nebolelo mě to nic, ale vím, že to trvalo 5 minut a strašně foněl. Dobrý, z lásky, s přítelkyní, bylo to fajn. Ale celkem pohodě. Jo, vlastně nebylo. To nebylo poprvé. Tak jinak. No a podle mě jako neskušenost a trapnost, no. Na hovno, na lavičce. Chtěla jsem to jenom mít za sebou a odbít si to. Měl jsem to všude a šel jsem do klubu a tam byly ty LED lampy, víš co, a bylo to všude vidět a bylo to nejtrapnější můj zážitek asi v životě a musel jsem z toho klubu utíct prostě domů. Slunce seno, jak tam bylo chyta. Střílej, střílej. Už budu. Můj první sex byl vlastně v bordelu, kterou mi kamarád koupil a tak mě to zaučil, takže já jsem začal tak. Uprostřed telefonát, první setkání u toho mýho bývalého přítele s mojí mámou, takže paráda. Věřila jsem fakt tomu, co ten člověk říkal a vrhla jsem se do toho po hlavě, no a pak jsem toho litovala. Nějakou dobu jsme to dělali a ještě než jsem se to, tak ona... Můžeme už přestat, mě to bolí. A já, to snad ne, můj první sex by takhle ztroskotal. Tak říkám, ještě chvilku. Tak a dobrý. A na tady tu otázku právě jako nikdy nezapomenu, že se mě zeptala, ona se mě zeptala, vážně to chceš? A já jsem řekl, že jo. Romanticky jsem to řekl, jo.